Tak jíčky, tahle písnička mě ty vole zase nedá odpočinout, ale je to fakt dobrý. Ta mapa tam sedí, ty vole, ta mapa je dobrá. Ta mapa je tam dobrá jak svině. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze that'll burn. Give it up. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Do prdele! What the fuck? Co to bylo? Ty kostky padají moc rychle. Oni padají hrozně rychle. Ty vole. Je skóre na hovno. Já se bojím, vole, já se bojím. Do prdele, vole. To je hrozně rychle. A já jsem pomalej. WTF? Ty vole. Ty vole. Mě bolej ruce. Zase mě bolej ruce, ty vole, ale 80% to je dobrý, to je dobrý.